jsem Mikala.cz a zdravím vás u dalšího videa. Dnes to bude vypouštění krtka. Už ho tady máme v botě, byl u nás na zahradě. A tady jsme našli noru, do kterého dáme. Snad se mu bude líbit. A vám se to bude líbit, to video, tak můžeme ho vypustit. Hrabe bačkuru. Nechce se mu ven, viď? Tak to vyklop. Už zase jeden špatný směr. Natáčí si ho? No. A je tam. Takže krtek nám zapadnul do díry. Máme radost, kočka ho snad nebudou vytahovat. Tak já se s vámi loučím a čus.